Takže na zdraví zraz Michalino 14. Tentokrát vítám u třetí epizody naší série. Tentokrát jakoby budeme animátor, ale tentokrát si ukážeme, v tomhletom tutoriálu si ukážeme, jak dávat ty zvuky, nějaký třeba jakože dávat do animace nějaký zvuky. Já tady mám už předem připravený zvuky, jako stepy. A pak tady mám tu animaci, kterou jsme si dělali v druhém díle. Takže, já používám jako program Camtasia Studio 8. Jsem s ním spokojený, klidně si taky používejte, fakt úplně luxusní program. A my se na to můžeme vyhrnout. Je to úplně jednoduchý, je to amatérský. To by dokázal úplně každý tohleto. Takže, já si vložím video do timelineu. Mám tady tu starší velikost, takže... To je teďka jen. A můžete si všimnout, že to je animace, kterou jsme dělali minule. Jinak na YouTube jsem dal ten tutoriál. Asi po 30 minutách byly tam 3 lajky, takže jsem to chtěl natočit hnedka potom. To je fakt luxusní. Já se to tady přiblížím. A potom, jak bude chtít šlápnout, tak semka strčím nějaký ty zvuky. Tak, třeba sem. To bude fakt jako takhle drsný, protože já bych jsem takhle dělal už dlouho, nebo díl. Takhle semka dáme další trávu. Dám tady dvojku. Semka dám trojku. To dám navrch. Jinak tady tenhle ten balíček těch jakože zvuků bude v popisu videa. Ale já mám ten balíček na verzi 1.4, jakože takový starší, ale mě to stačí, já nepoužívám nějaký novější. A tohle sem, ještě 4, vydal semka. A poslední 5, asi předposlední nebo poslední, nevím. Tak a vidíte? Máme to hotový, je to úplně jednoduchý, já vám říkám, že to je úplně primitivní, dokáže to úplně každý. To tutoriál tak na 5 minut. A ještě semka může dát do pozadí nějakou hudbu, aby to nebylo tak prázdný. Já teďka nevím přesně, kde to je, jestli tady budu hledat půl hodiny. Prostě tady budu půl hodiny hledat a nenajdu to tady. A myslím, to je sound. Ne. New music. OK, mám to. Nějaký, já tady mám to piano, takový to klasický piano, prostě jak to hraje někdy a je vám to otravný. Ale já si tam dám od 28 sekund, protože mi to přijde drsný. Já jsem divnej, ale fakt to bude dobrý. To si teďka zmenším a teď to zvětším. To strčím takhle doleva. Taková to divná. Tady se to začíná. Tak, dám si to sem. Tady to končí, takže to škrtnu odsaď. A můžu si zvětšit velikost tady tohle. Takže zvětšit hlasitost. Můžete si všimnout, že už animace je hotová. Takhle to jakoby chodí s normálníma animacema. A teďka už stačí jenom tu animaci jakoby renderovat. Takže normálně v Camtasii to dělám takhle, to je úplně jednoduchý. Já pojmenuji si to třeba, já nevím, animace. Uložím to na plochu normálně. A... dám dokončit. Ono se to na chviličku vyrendruje, trvá to většinou takový krátký. Trvá to většinou jakože strašně málo času, když je to malý. A já bych to tady ukončil. V tomhletom tutoriálu jsem vám ukázal, jak prostě dát do animací zvuky. Doufám, že vám tady tohleto pomohlo. V dalším díle bychom se mohli podívat do normálního animátoru teďka, do té aplikace. A mohli bychom se podívat jakože na sekundární kameru. Budeme pracovat s kamerou, což je jako už dobrý. A je to čtvrtá epizoda, takže to bude luxusní.
asi největší epizoda, jakože teďka jsem rozjel sérii, kterou mám pořád teďka dobře. Prostě ten Mindimator se mi natáčí dobře, rychle, nemusím to ani nějak upravovat. Prostě to je všechno. Takže pokud se vám tohleto video líbilo, dejte mu like, můžete dát odběr, můžete video sdílet, aby třeba jste mohli třeba kámošům ukázat, jak se tady tohleto dělá. A já se s váma loučím u dalšího tutoriálu. Čau.